Fuck Arena. I'm just my co-host, Hall of Fame, Radiator, Chip Belmont. Oh, that's books. Hey, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go Ne, já to neumím. Žanek by měl. No, tak když to neumím. Takže tak nemusíš, vole, tam zajebat všechny, jenom hlídej vršek. No, mám tam vrchu. Jo, dobrý, takže prostě nejsi učil. Vůbec si se vidím. Tanku, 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 jsem. Já jsem to zmatený. Viny. Nám jít za nima, vole, dostávají na, na kotla, vole. Oni tam ještě viny, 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 rule number 75. You may, for the love of God, not boil peanuts. GG, stop it. No, ale jo, tady taky to zpa. Pohodě, Marve, pohodě. Máme tady dva, takže by tam můžete mít maximálně tři. No, máme tady všechny tři. To byste tam taky tři, jaký, ale jaký všechny tři, vole, víte, teď jste tři, tak to řeším. No, všechny tři z těch dvou, co... Či ne, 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 fuck. Marve, tady ten křičník potom odpálí creepy, víš o tom? Vím. Pomoc, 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 pomoc! Hej. Já budu si střílím vám tam rakety, střílím vám tam rakety, jo? No, než já vím. Já budu brzy dělat. That first blood kill is brought to you by Sausager's Gourmet Sausage and Smoked Meats. Sausager's. Let us worry about the ingredients. You have enough on your plate with Sausager's. I had Sausager's last night and killed it. Hey, to je ta. Na medu můžeme sundat. Kupte si to za 200, tady máte speed. Yeah, speed pitcher. Don't be fishing around here, dude. Caught a beauty of a corpse fish yesterday morning, but I had to throw it back because it only had three eyeballs. Máš nějaký ty jumpy, Marve? Jo. Tady vedle, vedle tebe, vidíš? Jo, tady až, budu mít, až budu mít lita, tak jdu pro anihilátor. Au, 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 hej, ona tady na boku. Táš. Tady ten deepak, ten její jungler je docela hodně ústej, no. Jiný, ty jsem zůstal dobře? Jo. Tam ten jejich jsem vše pryč. Pojď dolů, pojď dolů. Kurva, aha, nám peníze. Jsem recallnou, jsem recallnou, dokázám. Dívovat. Máme tady junglera. Ty rakety, to je strašně. Máme tady junglera. Nahoře je jungler. Celkem se tam dává. No dává to jak prase, já se tam vylečím na chvilu a dostal jsem strašně. To, otevřu vám tady jump, tak má to otevřený. And Chip, what is a vending machine? Well, a little money spent on the battlefield can earn you speed, health, and damage. I'll take your word for it, Chip. Marve, jsi někde uměl, nebo jsi tam vysral? Ne, tady jsem na agenda, agenda, ty si. No tebe. Teď zajedem. Poslali super moba, jo? Ty vole, pošle granát, já musím narazit. Ještě mi velký creepy, vole, to je pičov. Je, tady to říkám, tak. No, vole, tady mám vidím, já jsem tady smál. MNC. Tak to tady je jungle, který tady zajebává toho. A zatím vedem, hej, zatím vedem o 300, tak to jdu. To je minus. Hele, už je tady nám nahoře přijde ty nějaký. No, hej, tady nahoře je nějaký zelený týpek. A si ho přijde, z něho prajdy. No, to je on. To je on. No to, to ty jsi farmer, víš, teďka. No já vím, že vidí, tady jsou vodní tři, víš, takže já si s tomu nevšim. Ten máš není schopný ten jump tady na tom respu otevřít. No, pěkný. 15 seconds to the annihilator.
Mám dešanku. Ty ve, a. Nic, jsi se pestil, kámo. Anihilátor. Ne, skočí dolů. Člověk mám, sorry. Ale anihilátor. Já ho nemám, já nemám peníze. Já nemám peníze. A co tady všichni? Aha, no, pičovský jungler mi dal, jak mám prdenek. Protože tam nahoře jsou tři, viď? Zabíjeli toho zeleného týka, který opravuje prachy. Potřebuju mít tisícovku. Pak jen to někdo fakt. Tak hlavně potřebujeme, aby to nedostali oni, že jo? Tak já jsem nahoře, že jo? Ale vy musíte zajebat. Ano, já dám třeba to. To minus. Fakt ty vole. Já tady zdechnu, vole. These double D's. No tak já tady vstávám. Už mám anihilátor, používám anihilátor, teď. Teď. Nice. Well done, man. Pojď. Nice. Kopnu. Jak Kristu. Prvý turret down na levý. Pak jen naše místo, pojď. Okay. Hill Street. Nice. Come on, dáš se nemohl, já jsem ho nemohl. Aha, no, děláš dobrou práci, pokračuj. Iceman Cheston, respawn. Ape-like. Jdem někam, jsme tady zas? No, no, já jsem nahoře, koukám, koukám, počkej, já se tam můžu najít portál. Já uteču. Já jdu za ním, stupnu dolů. No to nemusel zrovna, jo, má trošku damage už chlapec. No ne, chci pomoct. Pokud je někdo helpem, jak to vypadá na těch ostatní. Pravá, někde pušovaná. Zajebal jsem ho. Tak tam mám Marve, můžeš tak já jsem, Marve, prosím, já tady mě do mě nevěš, já jdu to udělat. Jede sem, jo? Hej, proč tady jsou nějaké bodky na speed třeba, nebo něco takového? Jsou? Jsou? Tady máš ty automaty na úzdi. Tady máš ty automaty na úzdi, tak přemýšlej. Au. Tak teď mě zabili kýpy, no. Jo, no, já jsem to viděl, ale mě taky mám zabrali, nebo jste brali tím šlední HP. Jo, pravá. Na levý nás kýšu. Pravá, levá, levá. A, tak oni mají velký creepy, my nemáme, proč to nepoužíváte? To musíte používat vy? Na co vy teda v tom případě spendujete ty peníze, když já jsem kupal anihilátor za litr? Já mám teďka pičo. Hej ty vole, ty jsem poslal takových mobů do píči. Tak použijte ten vykřičník, ten to celý zruší, ty creepy. Ten ty trochu někde v háji, vole, nevím kde. Já jdu koupit pušovací lineu, v tom případě. Ale jo, čas by mě si dal nějaký velký creep, nevím co to je. Jo, to se nedá zabít. Ale jo, dal se zabít, ale já to nedal. Jim už bylo tak 5 HP, kamo, ale já jsem umřel. Drosto. Ah, shit. Velkýho creepa, borci, velkýho creepa. Teď jsem jednoho za litr kupoval, budem to dalšího. My tady musí nějaký ještě... Což nejbohatší, máš to ještě červený teďka. Ze 4. Nebo měl jsi celý. Je tady je vykřičník. Pomínám vykřičník. Jak se používá ten tak? Ten juice. Normálně, to má to zmatec, ne? No, to bych rád, ty vole. Hey, tady u nás jsou jenom ty pomové za čtyři. Věš, pojď to kuchnu, věš. Iceman turret is down. Jim, nice. Jsem na defense. Hey, stop moving. Well, it's a good one. Ne, ne. A zase. Já vím, já nechci, aby on to byl. Smoking does kill people. The Iceman have lost the turret. Oh, that one is not coming back. They never come back. They can't, you can't rebuild those now. Pojďte na tu pravou, hej. Ano, tam je zástup mobu.
pošlu MOBA, jo? A lipni ho. Aha, typek nahoře v jungleru. Tak jsem ho skopl, dívej. Nesvinul jsem to. Chtěl jsem se jílnout, jsem to nesvinul. Poslal jsem velkýho. Famela. Dobře, pušel. Je tady. A dobře, jsem tady. Si tě nevšim. Jsem se chrán tady i tady, jo, to směru. A kde jsi za... Uh-oh. Hele, anihilátor. Já se právě s mobem. Hej, klidně to budu hopit. Počkej. Normálně, no. Jenom koupím creepy. Tak, koupu jsem creepa. Zastane, když zmačknu, hele, mě se typek začal badovat, vole. Jo, anihilátor, zajebavý. Tam jdu, Já tam nemůžu vyskočit s tím asaltem. To je tak debilní. On začne lítat a tam nebyla vyskočit. Máte to někdo? Jo, já. Maru, až tam běžím, Ty máš tam mohl vyskočit, ty nemáš možná tu léčku, ty vole. Ale já ho nemačkám a to se používá samo, prostě ne. Chápeš? Jo, používá se to samo, nemám moc máčky. A prostě jdu mé vodlečit. Nemaj vej, bitch. No, teď se to nepoužije, ale jakmile jdu vyskočit tady přes ten jump, tak jdeme... No, čekaj, jo, lol. Agente. No, to bych to taky viděl prostě, víš co, ty vek. Sáda, ty jak víno. A já tam byl, vyskočil jsem tam a zazal jsem to. Já tam nemůžu vyskočit prostě tady s tím týkem. On jakmile použije tady ty jumpy, tak to je nějakej bůh. Hilo mě, já tady nebudu nějaký turet. Aha. A on si zdechnul ty debile. Já vím. To nemá takový heal, aby si měl takový powerful. Ty si healer si nezvyšuje. A takový laser se tady víš? Jiný, teč. Amala! 9-1. Tak máš člověka, který dělá největší dobrý, tak jako. Pušujem. Já mám 4-1-12, jo. Nahoře, hej. Za chvilku koupím toho, jo, za chvilku koupím toho velkýho creepa za 4 táce. Oh, kde jste všichni? A tady, oh. Žádnej tělek, zachráním ho, jo. Ne, dobrý, já jsem použil heal. Boty, koupil jsem tady bota, vole, velkýho. Taky spamuji tady za litr. Bol, ten je ale velký. My troll is bitch. Oh, no, jako tady si oh, tady řešíme. Všichni, vole. Ten nahoře všichni, aha, vole, tady běhám dole sám. Hej, no, oni, vole, ty kurva. Jo, pošlu na tady bázi. A dobrý, já to zde zbyl. Jak se dělíš jednička vůbec? Pravím. Vymeš druhej zbraň sekundární a pravím. Tak ten první tady dáme dost krapadal, no. Čiš! Jo, no, jak se dělá ty druhá sekundárka? Vemeš šestkou sedmičku. Já jsem to přebindoval na jedničku. Sedmičku. A kokos, jaký má heal? Stavnu velkýho moba. Dobrý, já mám druhá. Dopušovat dolů, dopušovat dolů. Heal's here. Dalej, napraví nám větší bázi. Jde? Lol, jsi si prdel za mě? Na jiný straně všichni, tak... No, tak... Jak dám nějak chci, no? Tak hlavně, ať tam vypadá, že jsem nezačal pušovat druhou, jo? Plnul jsem další várku těch velkých creepů. Těch velkých? Já tady dělat těch, co tady teďka běžijou. Já potřebuji stovku a budu mít toho obrovského na poslední push. Tak vole, buď žít a vím všechny vole creepy, ne? Dobře. Is that hard, man? A jungler mě vyndal nahoře, tak nic, kusy, pěkný. Já je.
Za gorilu! Pohní s ním trošku. Jdu ti tam pomoct. Kámo, tady tak má gorila nějaká velká. Jednou jsem tam nahoře u nás sundal, ale druhý nevím, nevím, nevím. Kill streak! Hej, levou stranu pušněte, mrkejte se. Ta pravá se nám puše dobře, ale levá je špatná. Já jsem tady. Hej. On vody sám si. Hej, na minulý běží velký mapa, to zabijte. Já Marv dělá co? Ty vole, já jsem si to s tebe, já jsem skočil mezi tři jejich. Maro, ty máš kolik za mnou healovat. Maro, ty máš kolik za mnou healovat, ty jsi zase v piči dost někde. Já tady zachraňuji, i tady můj život. Ne. I tady je tank, vole, i tady mu vydrží jak prase. No, to vidím. Dobrý, Maro, už i tady má taky heal, sice malej, ale má. A ty kurva. Hej, anihilátor, slyšte. Jo, já nemám peníze. Tam. Ne, i tady dobře, i tady, tak já spavnu velkýho, jo? No. Ready, Chip. Let's see. Ano, máme jít pak rád. Tak jako, to je nějaký OP sráč. Ten mi dal ty vole za 17, takže v klidu. OP sráč je ten, co má vole invert. Jo, jo, to je. Nice. Au, au. Au, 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 au. Fuck. What about boost, Chip? I'm sure you have nothing to say about that. To je just a stupid fuck man. Ve vás ta nám úplně pušla, pušněte pravou. Tam ještě chybí no, to dobrý, sekundu. Máme dobrý puše. Support jinak měl kontrolovat i mapu, jo? GG. Iceman have lost a turret. Iceman have lost a turret. Smoke him now it's gone. GG, to už jsem dělal. Iceman Moneyball hits the floor. Iceman lose a turret. Ne, píši jiná. I'm coming for you! To je ten můj velký creep, dívej, to je ten můj velký, co jsem spavnul. Tam se tam. Tady se vyplatí prostě koupit tohle ty čtyři táci. Jdu pro toho healera, ty vole, ten je sráč. Dívej, jako vemu, dívej, jako vemu. Dívej. Viděl jsi to? A on nedal mě prostě ten prostě. Aha, zase. Čína mě prostě skáčel, ne? Běž ten do prdele. Hej, prostě si vem ten klas, teda ten druhý zbraň si vem a pravím. Tady. Hej, jaký máte ty ikonky vpravo? Máš? Grapple kill. Oni si vzali toho. Jde jak něj odkop. Už to dělejte, jezdíte mixu. Pravou stranou pušu, pravou stranou pušu. Ale jako pravou, prosím, Moneyball, ten už má prostě 10 AP, jo. Jo, tak podívej, ale oni nám pušujou to. No a ten Moneyball jich má 10 HP, on ten má tak 5 HP. Je to za hep. No, no někdo postavil, no, nice, GG. Hočo, GG. Nahrával to? To je strašný depo. Jo. Strašně jde, už jsem se jak se vždycky točí. Who is the best? No, protože máš strašně velký čampa, kámo.